Je zlato uchovatelem hodnoty? Co je na tom pravdy? A je to vůbec pravda? Dnes si na tuto otázku odpovíme, ale možná to bude trošku nepřímým způsobem, než který byste čekali. Jdeme na to. Jednoduše a srozumitelně. Mnoho lidí debatuje o tom, zdali si zlato udržuje svoji kupní sílu a je takzvaným uchovatelem hodnoty v dlouhém časovém horizontu, a nebo není. Dnes bych to trošku obrátil a zabýval se tím, co svou hodnotu spíše ztrácí a podíval se na to, co svou hodnotu ztrácí v dlouhém časovém horizontu. Na prvním grafu můžeme vidět 400 let vývoje světových rezervních měn vůči zlatu. Je zajímavé, že veškeré zmíněné měny ztratily vůči zlatu prakticky veškerou svou kupní sílu. Dobrá, ale teď velmi zjednodušeně. Na grafu se nám objevilo zlato a také měny. Rozdíl mezi zlatem a měnou je takový, že zlato bylo dobrými, poctivými penězi tisíce let. A zlato si své peněžní funkce udržuje doteď. Jen se nepoužívá jako primární platidlo. Měny, jako jsou dolar a nebo libra, byly derivátem peněz. Byly to pouhé nároky na pravé peníze, ale sami o sobě penězi nebyly. Těmto nárokům hodnotu dodávalo ať už zlato, stříbro a nebo cokoliv jiného, čím byly kryty. Byla tam důvěra. Obchodník mohl přijmout dolar a věděl, že si ho může kdykoliv směnit na stříbro. Peníze mají dvě základní funkce. Směnný prostředek a uchovatel hodnoty v dlouhém časovém horizontu. Ale zatím, co zlato zůstalo zlatem a stříbro stříbrem, papír a jiné podobné instrumenty se dají zneužít. A jelikož tyto papíry a jiné instrumenty byly sliby, a každý člověk může udělat slibu, kolik vlastně chce. Ale jde pak o to, jakou má následně daný člověk důvěryhodnost. Že? Vraťme se ke grafu číslo 1. V historii jsou určitá místa, kdy znehodnocení měny vůči zlatu nabralo opravdu na síle. Nizozemský gulden takovýto propad zaznamenal během průběhu anglosaských válek a následného úpadku Nizozemského impéria. Britská libra zaznamenala obrovské propady od první světové války a následné velké hospodářské krize. Více o tom mluvím ve videu o velké hospodářské krizi. Odkaz máte případně vpravo nahoře. Americký dolar přes založení federálního rezervního systému, získání statusu rezervní měny světa, přes válku ve Vietnamu, přes neskutečné tisknutí této měny a deficitu a přes zuřivou inflaci měny během 70. let ztratil vůči zlatu přes 95% kupní síly a více. A opět, zlato zůstalo zlatem. Nic se pro něj nezměnilo. Ale podívejte se na tento graf. Zlato se vlastně v čase nezměnilo. A kdybych to řekl velmi laxně, tak ta zlatá unce se tady pořád válí. Je to stále ta samá zlatá unce. Ale popravdě, jak bychom mohli zhodnotit vývoj ostatních položek na tomto grafu? Mimo jiné, dnešní video je převzaté z Patreonu Zlatého rozvoje. Pokud vás dnešní video zaujmulo a chtěli byste více podobných věcí, určitě ho navštivte. Odkaz na Patreon Zlatého rozvoje je v popisku videa a nebo v komentářové sekci. Opravdu miluji dlouhodobé grafy, protože následující graf velmi elegantně ukazuje další měny ku zlatu a jejich následný vývoj. Můžeme zde vidět Itálii, Japonsko, Francii, Německo a tak dále a tak dále. A vše vypadá velmi podobně. Graf, který ukazuje 5-10 let dozadu, nemusí být úplně vypovídající. Ale graf, který sahá až do roku 1860 a dále, tak to nám může říct daleko více. Jak už jsem řekl, data sahají až do roku 1860 a dále. Je zajímavé podotknout, že zejména války a situace vzniklé z nezodpovědnosti, zneužití a chamtivosti mají dramatický vliv. Dokud papír, ať už se nazývá libra, dolar anebo jakkoliv jinak, alespoň vyjadřuje hodnotu pravých peněz, vše je víceméně v pořádku. Ale je jen otázka času, kdy začne pokušení sahat na toto křehké napojení. Takže ano, dolar mohl vyjadřovat určitou hmotnost zlata a stříbra, ale nebyl zlatem a stříbrem. A jak to s ním dopadlo? Mizerně. A co se stalo se zlatem a stříbrem? Vůbec nic. Věci jsou trošku složitější, ale pro dnešek tak akorát. Zlato je zlým zrcadlem politiků a centrálních bankéřů. Nemůžeme čekat kvalitu a hodnotu od papíru a politika. Papír přetrhneme jedním tahem a politik může být ovlivněn, ať už svou agendou, anebo jinými vnějšími vlivy. Osobně na tyto dvě entity raději nespoléhám. Nejde být 100% nezávislý od těchto dvou entit. Pokud tady nežijete pod kamenem, nejste pouštní lid, a nebo mniši v klášteře. A tento obrázek už mám stažený asi 2 roky a konečně přišel jeho čas. Jak řekl Lubomír Lipský, lepší je se to posrat podle svého, než podle toho, jak ti radí druzí. A v tomto případě to s dovolením autora převedu na svoji verzi.
než podle toho, jak vám radí politik, anebo diktuje dnešní nekrytá fiat měna. Dámy a pánové, pokud se vám toto video líbí, vyzývám vás, abyste tam hodili palec nahoru. A vlastně udělejte to právě teď. Mně to udělá radost a vy mi tím tak dáte najevo, že vám toto video dává smysl a také hodnotu. A může se tak dostat k více lidem. Jelikož mé články a obsah na Patreonu jsou exkluzivní pro mé patrony a z hlediska férovosti nechci tento obsah používat pravidelně pro má YouTubeová videa, ale pro dnešek udělám ještě malinkatou výjimku a použiju jeden graf, který jsem použil asi před 2 týdny v jednom článku. Je to ještě pro pochopení toho, jak si CEO udržuje svoji kupní sílu a hodnotu. Děkuji za pochopení. Mimo jiné, na Patreonu vychází tyto články a obsah každý týden v pátek, kde se historickým věcem a také aktuálním věcem velmi věnuji. Pojďme na to. Vedou se debaty ohledně toho, jak moc efektivní byl zlatý standard a jeho následné variace účinné. A zdali by nebylo lépe bez něho. Teď velmi krátce a zjednodušeně. Zlatý standard fungoval tak, že zlato bylo pravými penězi a měny jako dolar a podobně byly navázány na zlato, které bylo poctivou kotvou. Dnes nebudu rozebírat to, jak se toto spojení mezi zlatem a měnami vyvíjelo, ale rád bych se zde podíval na důležité datum, a to je rok 1971, kdy bylo oficiálně zrušeno poslední napojení dolaru na zlato. Ne všechny světové měny nebyly kryty v tuto chvíli ničím. Například švýcarský frank si udržel určitou formu napojení na zlato až do roku 2000, kdy se z něho bohužel taktéž stala ničím nekrytá měna. Ale ve všeobecnosti byla kotva v podobě zlata pryč. Pojďme se podívat na tento graf, který sahá až do roku 1895. Jedná se o data, která jsou vedena ze Spojených států, kdy jedna plechovka kondenzované rajčatové polévky stála zhruba 10 centů, neboli 0,1 dolarů. Jak můžeme vidět, až do roku 1971 byla cena této plechovky poměrně stabilní. Oscilovala okolo ceny 10 centů. Někdy více a někdy méně, záleželo na období. V období velké hospodářské krize cena poklesla díky deflačnímu období. A naopak, po druhé světové válce se cena v následujícím období zvýšila. Ale cena zůstala relativně stabilní po dlouhé časové období. Tak to bylo za zlatého standardu a jeho variací. A pak, po roce 1971 se to krapec zvrhlo. Když pomineme, že se ceny v různých letech mohly různit, kdybychom se nedívali na jednotlivé tečky, ale na roční průměr, cena plechovky se zvýšila na 10násobek. Z 10 centů na 1 dolar. To je nárůst o 1000%, zhruba v asi 50 letech. Kdybychom si to vydělili, máme průměrný růst ceny plechovky zhruba 20% ročně. Věřím, že to mluví samo za sebe. A tady máte porovnání mezi zlatým standardem, kde zlato nejde natisknout, a standardem nekrytých fiat měn, které se tisknou ve velkém. A mě to zkrátka nedalo. A orientačně jsem se vypočítal, kolik těchto plechovek bych si koupil dneska, kdybych použil zlato. Kdybychom vzali údaje ze Spojených států, kde klasický zlatý standard fungoval tak, kde 20 dolarů vyjadřovalo 1/3 unci zlata. 1/3 unce je 31,1 gramů. Takže kdybychom si to vydělili, tak v teoretické rovině v té době byl 1 dolar poukázkou na 1,555 gramů zlata. A jelikož ta jedna plechovka stála 0,1 dolarů, tak to vydělíme 10. Takže v té době jedna plechovka stála 0,1555 gramů zlata. Kdybychom si to vzali do dnešních čísel, a teď to vezmu přes české koruny. Dneska unce stojí zhruba 47 000 korun českých. Kdybychom to vydělili na 1 gram, tak 1 gram dneska stojí zhruba asi 1500 korun českých. Ale my hledáme hodnotu pro žádná celá 1,555 gramů. Kdybychom to opět vynásobili, vyjde nám, že 0,1555 gramů zlata dneska vychází asi na zhruba 235 korun českých. A kdybychom to převedli na dolary, vznikne nám číslo 10,68. Takže, jestli jsem počítal správně, což nezaručuji a radši bych si to ještě přepočítal, tak ten samý kousíček zlata, ten ždibíček, to 0,1555 gramů zlata, to je nic, to ani neexistuje. Tak kdybychom to dneska převedli, tak nám dokáže koupit skoro 11 těchto plechovek. A to je hustý. A jelikož dneska ta plechovka stojí zhruba 1 dolar, když vydělíme 10,68 jedním dolarem, tak nám z toho vznikne skoro 11 kusů plechovek. A to je hustý. To je opravdu hustý. A ještě velmi důležitá informace na závěr.
Toto video posloužilo jako úkaz k porovnání fiat měn a zlata a jak obě tyto věci fungují jako uchovatel hodnoty v dlouhém časovém horizontu. Toto video nesloužilo k tomu, abych řekl, že zlato je nejlepší investice, nebo že akcie jsou nejlepší investice, nebo do čeho by člověk měl investovat, nebo jak by měl investovat, jak by to měl kombinovat a co využívat. A dnešní video bylo spíše o hodnotě. Ale i tak rád řeknu svou oblíbenou poučku. Zlato, stříbro, akcie, nemovitosti a tak dále a tak dále. Každé aktivum má své výhody a také nevýhody. A také možná i optimální čas, kdy ho vlastnit a kdy také ne. Jak rád říkám, každá věc má dvě strany mince. A je důležité je znát a zajímat se o to. A vždycky to není jenom o ceně, protože cena v dolarech, českých korunách a tak dále, poměření nějaké hodnoty, toho, co je podhodnocené a co je nadhodnocené, jelikož tyto měny se neustále znehodnocují a dělají v tom velký guláš. Proto raději poměřuji aktiva mezi sebou, ale to pro dnešek je opravdu jinačí příběh. Toto video je primárně informační záležitost. Věřím tomu, že tyto informace jsou velmi, velmi důležité. Ať už máte zlato, stříbro, nemáte zlato a stříbro, chcete si ho koupit, uvažujete o tom, nebo vás to vůbec ale vůbec nezajímá, všechno to je v pohodě. A nechci vám říkat, kde co máte dělat, co máte kupovat, ani vlastně co máte dělat. Je to všechno vaše volba. Každopádně, pokud vás tyto věci zajímají více, mohu vám já osobně doporučit pro sebe svoji volbu číslo 1. A to je společnost Golden Gate. Já osobně si u GGčka spořím, nakupuji jak do zlata, stříbra, tak i bitcoinu. A jsem zkrátka spokojený, je to jednička na trhu a velmi si cením aditivních služeb, kvality a dlouhodobé spolupráce. Jedna věc je teď, co se děje teď. Je pravděpodobné, že následující blízké roky budou pro zlato a stříbro velmi, velmi, velmi hezké. Neříkám, že vy tomu máte věřit, ale já tomu velmi věřím a také podle toho jednám. Ale jiná situace bude třeba za 5-10 let. A věřím tomu, že využívání ekonomických cyklů, dlouhodobá spolupráce a celkově ta znalost, jak pracovat s tím bohatstvím a jaká aktiva volit, pro jaký čas a jak budovat svůj majetek, to je věc, která je zajímavější a toho si velmi cením. Takže pokud vás zajímají bližší informace, odkaz je případně v popisku videa, tyto odkazy můžete případně využít. Ale jakákoliv volba je stejně primárně na vás. Já mohu pouze posloužit jako takový rozcestník a nebo spojovač. Rád spojím dva lidi dohromady, pokud z toho všechny strany budou benefitovat. A tady to máte. Dámy a pánové, nemusíte se mnou souhlasit, ale na čem se shodneme, že by bylo vhodné tam hodit odběr a zvoneček vedle toho, aby vám neunikl nový obsah na zlatém rozvoji, kde věci řešíme jednoduše a srozumitelně a selský rozum je zde na prvním místě. Děkuji vám všem za vaši podporu. A určitě také navštivte Patreon Zlatého rozvoje, kde pro mé patrony vychází opravdu nadupaný a exkluzivní obsah. A nebo se vám zkrátka líbí má tvorba, dává vám hodnotu, a nebo máte hezký den a přáli byste si vyjádřit určitou formu podpory, abychom mohli společně kráčet po této cestě, a nebo obojí, odkaz je případně v popisku videa a nebo v komentářové sekci. A také děkuji vám, mým patronům, za vaši podporu. Moc si toho vážím a děkuji vám. Mějte se hezky a mějte krásný den.